zdravím vás všechny. Těším se na to, že vám budu moct dneska představit tři takové hlavní klasiky veganské snídaně. Jako první bych vám ráda představila omeletu z červený čočky, což považuji za nejvíc vyváženou snídaní, jakou si dokážete představit. Dělám, jak už jsem řekla, teda omeletu z té červené čočky. Je to hlavně taky proto, že červená čočka sama o sobě se nemusí nějak předmáčet, na rozdíl třeba od cizrny. Takže stačí třeba na 20 minut nechat uležet, nebo stačí i třeba čtvrt hodinka, aby se krásně nabobtnala a můžete vlastně začít podávat. Tak, jako první ingredience tedy mouka z červené čočky 200 gramů. Přidáme to všechno vždycky do mixéru, když budete doma. Nemusíte si to takhle trapně mističkovat jako já. Můžete to rovnou házet přímo do té nádoby, položit si na váhu a rovnou si to navažovat do toho. Takže dáme 200 gramů červené čočky. Přidáme tam koření. Důležitá součást omelety z červené čočky je lahůdkový droždí. Lahůdkový sušený droždí, kdo by to neznal náhodou. Říká se tomu taky veganský LSD, jako lahůdkové sušené droždí, protože je to velká součást všech veganských receptů. Je to strašně dobrý. Chutná to trochu jako sýr, nebo má to takovou lehce oříškovou chuť. A udělá to krásnou krémovou konzistenci a dodá to tomu takovou tu vaječnou chuť. Už se opakuji. Tak, černá sůl. To je taky strašně důležitá, protože dodává chuť jakoby takovou sírovou a zároveň nám to trochu, nevím, jak to říct. Jsi dobrá, Peťo! Jsem strašně nervózní, omlouvám se vám, ale budu se snažit soustředit. Takže černý soli tam přidáme teďka 10 gramů. A lahůdkovýho droždí předtím, což jsem přeskočila, bylo 12 gramů, ale všechno vidíte dole v komentářích. Kuba slíbil, že to tam všechno nahraje, tak doufám, že už to tam je. A nemusíte si to zapisovat, všechno tam budete mít. Jdu na to. Super, tak Kuba to tam teďka hází. Další součást omelety z červené čočky je kurkuma, která dodá barvu. Tak 3 gramy kurkumy sypem. A nakonec se tam přidá 380 gramů studené vody, takže přidávám do mixéru a teďka se to jenom rozmixuje. Takže teď mi chvilku neuslyšíte, se omlouvám. Tož, omeletu máme rozmixovanou, necháme si ji teda aspoň takových 10-15 minutek uležet. A zatím se vrhneme na dressing. Děkuji asistence. Super. Tak, dressing si připravíme s pažitkou. A jelikož je teďka sezóna jarních bylinek, tak jsem pro vás našla i divokou pažitku. Kdybyste se chtěli podívat, jak vypadá divoká pažitka. Je mnohem tenčí než klasická z obchoďáku. A dodá tomu takovou zajímavou chuť. Takže já si ji zatím rozsekám, než se mi připraví mixér. Bohužel jsem ji víc nenašla, ale tady kolem Mariánského údolí roste divoký pažitky hrozně moc. Určitě ji poznáte podle její typické chuti. Můžete si ji splíst tak akorát možná s trávou, což by vás určitě nezabilo, takže doporučuji se podívat v přírodě na nějaký zajímavý divoký rostliny, které se dají konzumovat. Budu dneska mluvit například i o kopřivě nebo bršlici kozí nohy. Kozlík se tomu neříká, to jsem si popletla. Brzlík kozí noha se tomu říká, ale o tom až později. Takže teďka si rozsekám pažitku. A mezi tím se podíváme na to, co by takový správný veganský dressing měl všechno obsahovat. Nejdůležitější složkou veganských dressingů, pokud se teda neemulgují jiným způsobem, je řepkový olej,
případně nějaký jiný olej, může to být i olivový, ale potom to dodává jakoby takovou hodně specifickou chuť. Řepkový je hodně neutrální, takže ho třeba používám hodně ráda do těch dressingů, že nepřebíjí chuť ostatních ingrediencí. A je to samozřejmě sojové mléko, protože, děkuji moc, že bílkoviny vlastně způsobí, že se nám pěkně zhoustne. Pokud byste použili jiná rostlinná mléka, musíte použít určitě víc oleje nebo víc nějakého srážedla. To sojové mléko používám hodně ráda, protože ta sojaneza má vždycky správnou konzistenci. Tak, jako první teda nalejeme sojové mléko. Mám tady 100 gramů sojového mléka a přidám k tomu řepkový olej, 165 gramů. Dobré, jsem ho zabezpečila, aby se mi to tady nevylilo všude. Takže 165 gramů řepkového oleje. Další důležitá ingredience jsou takzvaně za mě srážedla, neboli plnotučná hořčice, která nám zajistí, že sojaneza bude pěkně tuhá. Zároveň tomu dodá takovou zajímavou chuť. A jablečný ocet. Tak, super. Obojího přijdou zhruba čajové lžičky. Pak tam dáme zhruba čajovou lžičku černé soli, sušeného česneku nebo čerstvého česneku, buď lžičku, pokud máte sušený, případně 3 gramy čerstvého. A nakonec přidávám špetku cukru. Dodá tomu takovou umami chuť. Špetka cukru nikdy neuškodí. No, všecko máme v mixéru. Tak teďka se na to vrhneme a můžeme to rozmixovat. Mixujeme tak dlouho, dokud nám směs nezhoustne. Pažitku tam přidávejte vždycky až na konec, jinak nebude poznat, že jste tam nějakou pažitku dali. Respektive bude tam cítit, ale nebude tam vůbec vidět, což je škoda. Super. Tak, dressing máme umixovaný. Není tak tuhý, že by jako držel vyloženě, když to nahnu, ale má úplně správnou konzistenci. Možná si můžeme jako ukázat, že by měl mít fakt konzistenci té majonézy. Nevím, jestli to vidíte dobře. Já jsem se tady na to připravila speciální zdobící nádobu, díky který, když to budete dávat na tu omeletu, tak to můžete různě naparádit. Takže si to zatím přendám do nádobky. Budu ráda, když se mě budete i v průběhu třeba vaření ptát na nějaké otázky. Ráda vám zodpovím všechno, co budu vědět. Prosím, žádný záludný otázky. Jo, děkuji. Tak, super. Dressing máme předělaný do nádobky. Přidám tam tu pažitku. Dotázek? Jo, máme tady dotázek a ptají se tě, proč jsi veganka? Proč jsem veganka? To je dobrá otázka. Je to několik důvodů, proč být vegan. U mě hraje největší roli momentálně environmentální hledisko. Myslím si, že cesta udržitelnosti tkví hlavně v tom, aby většina populace se stravovala ideálně vegansky nebo převážně vegansky. Největší zátěž vlastně pro planetu považuji zátěž velkochovů nebo odlesňování pralesů kvůli právě krmivům pro velkochovy. A celkově si myslím, že ty pozitivní vibrace, které veganství šíří do světa, mají určitě silný vliv celkově na planetu nebo prostě na lidi. Tak proto jsem vegan. Samozřejmě tam hrajou roli i etický hledisko. Už bych rozhodně nedokázala nikomu ublížit, když vím, že to není potřeba.
když vím, že se můžu stravovat jinak a mít všechny živiny z rostlinné sféry a nepotřebuju k tomu žádné živočišné složky, tak nevidím důvod, proč bych měla někomu ubližovat. To je asi hlavní důvod, proč jsem vegan. Taky tam hrajou samozřejmě roli i zdravotní důvody, protože rostlinná sféra je tak bohatá, že člověk objevuje pořád nové a nové věci, nové chutě, díky moc. A například kopřiva, kterou přidávám teďka zrovna do omelety z červený čočky. Do omelety můžete přidávat i různé jako koření, můžete si ji udělat třeba na indický způsob a podobně. Já tam třeba hrozně ráda přidávám právě čerstvý bylinky. A jak už jsem zmínila, do dressingu jsem použila třeba divokou pažitku, která tady v Mariánském údolí roste úplně všude kolem. Nebo se dá použít třeba kopřiva, ta je super jak za čerstva, ale nemusí každému sednout úplně jako na trávení, takže ji používám spíš třeba na tu tepelnou úpravu. Sbírají se vždycky jenom ty vrchní lístečky, první mladý, který vyrůstají z té rostliny. Rozsekám si je na malé kousky a přidám si je vlastně do toho těsta. Kopřiva má například hrozně moc jak to říct, hrozně moc pozitivních účinků. Je to taková alfa omega úplně na všechno. Nejlepší je na právě trávení, podporuje jako metabolismus, obnovu krve, celkově pomáhá i třeba na dýchací cesty, na játra, na ledviny, na močové cesty. Vlastně ani nevím, na co všechno jako mi nepůsobí, protože kopřiva je fakt neuvěřitelně blahodárná rostlina. Takže doporučuji přidávat třeba i do smutíček, nebo třeba když si děláte špenát, tak ty mladý výhonky těch kopřiv se fakt hodí na všechno. Tak, super. Omeletu máme. Rozpálíme si pánvičku. Extrémně důležitý u omelety je nedávat ji tam příliš brzo. Když ji tam dáte příliš brzo, tak se nezatáhne a roztrhá se vám. Takže je dobrý chvilku počkat, rozetřít se tam olej, tak nějak rovnoměrně, nedávat ho ani příliš moc, ani příliš málo. Tak nějak akorát, zhruba jak u palačinek. Jestli si někdo děláte doma rád palačinky, tak víte, že to tam nesmí plavat. A zároveň je důležitý tu pánvičku omastit, jinak by se nám to tam přilepilo. Já nemám mašličku, tak používám papírový ubrousek. To taky funguje. Jak všichni víte, mašlovačka se totiž dělá z peří. Tak. Co je dle tebe nejzdravější veganská snídaně? Nejzdravější veganská snídaně. Myslím si, že zrovna ta omeleta z té červené čočky je jako nejlepší. Co je skvělý a na co jsem zapomněla, je, že se dají do té omelety ještě přidat kromě čerstvých bylinek, jako jsou kopřivy a podobné věci. Přidávat třeba i nějaký semínka, buď už mák, který je dobrý samozřejmě na vápník, nebo lněný semínko, který obsahuje hodně omega 3. Nebo si tam můžete dát chia semínka, různý slunečnicový. Můžete si tam pomlít i oříšky. Co je důležité u těch semínek, měly by se trochu porušit ty jejich struktury, ty slupky. Jinak se vám to nevstřebá, ale jenom to váma projde. Když trošku narušíte jakoby ten obal toho semínka, tak potom vaše tělo je schopné jakoby střebat všechny ty důležité látky z toho. Ještě lepší je semínka samozřejmě namáčet, protože se pak zaktivují a začnou jako klíčit a ta energie, vlastně, která se v nich probouzí, tak potom se dostane do toho jídla a do vás. Já mám tady od diváků
další dva dotazy. Mhm, super. Co by bylo možné v tom těstě na tu omeletu sojové mléko nahradit obyčejnou vodou? V těstě na omeletu žádné sojové mléko není. Možná jsem to řekla špatně předtím, ale sojové mléko v těstě na omeletu není. Tak tam byl nějaký šum. A je tam jenom voda, ale co se týče třeba toho dressingu, tam jsem dávala sojové mléko, tam určitě to nejde nahradit vodou, je to právě z toho důvodu, že to, co dělá tu sojanézu, jakoby... Jasný, sojanéza. Tu složku... Vlastně ta bílkovina, jako v tom sojovém mlíku, je tam důležitá právě proto, aby to stuhlo. Tak panvičku už máme nahřátou. Další dotaz vás pokazuje za nejzdravější snídaní, než bylo odpovězeno, jelikož to bylo podobný dotaz, děkujeme za odpověď. Aha. Tak, nejzdravější veganská snídaně se právě připravuje. Důležitý je si rozlít rovnoměrně to těsto, aby mělo zhruba všude stejnou tloušťku, jinak se nám na nějakých místech určitě nepropeče. A teďka vlastně čekáme, až se nám tam udělají takové bublinky a celé to těsto vlastně z té světlé barvy jakoby přejde do takový tmavší, já nevím, jestli je to dobře vidět. Ale ty bubliny už se nám tam tvoří, právě protože byla ta pánvička dobře rozpálená, tak je to hned vidět. No. A teď jenom musíme chvilku počkat. Protože když začnete tu omeletu otáčet moc brzo, tak se vám roztrhá a už s tím můžete udělat tak míchaný tofíčka. Mimochodem, i z mouky z červený čočky se dají udělat míchaný tofička. To jsem jednou zkoušela a bylo to moc dobrý. Že nemusíte používat vždycky jenom tofu, ale dají se dělat míchaný tofička i z vlastně tady z té směsi, kterou používám na tu omeletu z červený čočky. Tak to otáčím moc brzo, musím počkat. Super. Tak, jestli se můžete mrknout, omeleta vlastně už stmavlala skoro na všech částech a jsou tam patrné ty bubliny, takže v tuto chvíli ji podeberem a otočíme, ať se nám nespálí. Můžu potvrdit, že je krásně voní. Jo? To tak opřive určitě. Opřive určitě, ano. Mějí několik dalších dotazů. Mhm. Tak jeden dotaz je, kolik je doporučený denní příjem B12? Je to asi 5 mg, tuším, 5 mg by měla být B12. Myslím, že nějak tak, no. Ale spíš jako obecně asi dobrý si pořídit nějaký jako vitamin, který obsahuje třeba 3x tolik toho doporučeného denního jako příjmu, protože se většinou jako kdyby nestřeba jako všechno. To je dobrý point. Takže spíš jako obecně je dobré brát třeba nějakou B12, kde ji opravdu kdyby co nejvíc. No a co je třeba důležité vědět u B12, že lepší jsou ty tekuté formy, a B12 se nejvíc vstřebává ještě v ústech vlastně pomocí slin, takže je dobrý si ji kapat jakoby pod jazyk, což zní trochu feťácky, ale fakt to funguje. Když vlastně tu tabletu jenom spolknete, tak se nevstřebá skoro nic, protože to všechno v podstatě zabije žaludeční šťáva. Ale když si necháte jakoby dlouho poválet v puse, nebo i třeba cumláte tu tabletu v puse, tak potom se vám tý B12 vstřebá rozhodně víc. Tak určitě B12 nepodceňujte, kupte si ho a berte. Máme tady další dotaz, jestli je ta černá sůl v tom receptu opravdu jako důležitá, anebo nezáleží až tak na té černé soli. Černá sůl je právě důležitá, jakoby, že tam dodává tu vajíčkovou chuť. Jak už jsem říkala, má v sobě nějaký částečky síry, která fakt voní po vajíčkách. A nemusíte tam tu černou sůl dávat, pokud nemáte rádi jakoby chuť toho vajíčka. Ale jinak, pokud jste to měli někdy rádi, tak to určitě doporučuju, protože to stojí za to. A zároveň i černá sůl, jak už jsme zmínili, jakoby třeba nějaký ty bylinky, tak je dobrá právě při těch jarních detoxikačních kůrách, protože právě podporuje nastartování metabolismu právě na jaře. Tak tady na to my máme dotaz, jaké je tvoje nejoblíbenější náhražka masa? Wow. Přiznám se, že nejoblíbenější náhražka masa je pro mě od Vegetarian Butcher Chicken Chunks. Nevím, jestli jste to někdo měl možnost ochutnat, ale to je famozní. Je to v podstatě směs pšeniční a sojový bílkoviny.
a dělají to nějaký stroje, protože to má úplně neuvěřitelnou strukturu, takovou vláknitou. A většina vlastně mých příbuzných z rodiny to nepoznala, když jsem jim to servírovala a mysleli si, že jsem začala znova jíst maso, takže to určitě doporučuju. Tak, a pak tady máme další takový obecný výživový dotaz, tak jestli chceš tak můžeš odpovědět, nebo když můžu odpovědět případně i já. Mm-hmm. Tady nám... Jestli budu vědět. Tady nám jedna slečna píše, nedoplňuju B12 jako vegan a mám normální krevní testy. Je to normální? Já když tak klidně vím, klidně můžu odpovědět, jestli chceš, jo. Nebo jestli... No já třeba vím, že B12 docela dlouho zůstává jako v těle, třeba u někoho se vyčerpá po 2 letech, u někoho až za 7 let, takže je to hodně individuální. Přesně jak říká jakože Peťa, každý máme prostě jinou tu zásobu, která nám prostě nějak dlouho jako vydrží, ale pak je problém, že se opravdu za x let prostě vyčerpá a není. A je jako lepší průběžně doplňovat, než opravdu dojít do té fáze, že ji na jednom jako nemáme. Takže B12 opravdu jako nepodceňovat, protože ta rostlinné stravy opravdu nikde není. Super. Jsem moc ráda, že se ptáte. Aspoň to pro mě není tak trapný, a můžu se věnovat i něčemu jinému než přehazováním žampionů a mluvení o tom. Tak, omeletu už jsme teda dokončili. Děláme si do ní teďka náplň. Dělám do ní vlastně pražený žampiony, můžete do ní dát i cokoliv jiného, pokud nemáte rádi houby, skvěle je třeba grilovaný chřest, nebo tam můžete dát opečený tofu, dělá se to i se špenátem, nebo tam můžete dát třeba jenom čerstvou zeleninu, co kdo má rád. A vlastně, aby to nebylo zas tak moc zdravý, tak tam dávám tu sojanézu, která je teda obohacena o tu divokou pažitku, aby to působilo zdravě, samozřejmě. Tak, žampiony je důležitý opíct pořádně do křupava. Nekrájíme na klasický plátky, ale na takový jakoby trojhránky. Nevím, jestli je to pořádně vidět. Zůstávají díky tomu šťavnatý, jsou také jako větší kousky. Není to vidět, jo? Mám jít jako blíž, jo? Tak tady, abyste viděli, jo, že ty žampiony jsou na trojhránky. Nahoru, nahoru. Tak. Super. Ještě chvilku to budeme opíkat asi. Trošku to tady čudí. To stlumím. Tak. Dalším budeme plnit tu omeletu, tak je to čerstvá zelenina. Skvělý jsou sherry rajčátka, který mají plnou chuť, ale zároveň nemají v sobě moc šťávy, takže nám nerozmáčejí tu omeletu. A jako další vlastně důležitá salátová záležitost jsou nejenom jakoby takový ty běžný lupeny, co dostanete v obchoďáku, ale zároveň je skvělý právě vyrazit ven a zjistit, co všechno se dá venku jíst, protože třeba takový listy pampelišky nebo brzlíku, o kterém už jsem mluvila, trochu jsem ho zkomolila, neboli brzlík kozí noha, tak se dají použít právě do salátu, je strašně super je používat čerstvý. Já je hrozně ráda používám právě do salátů nebo do těch smutíček. Pampeliška jako sama o sobě není nějak moc jako dobrá, protože obsahuje hodně moc silic a takovýho bílého mlíčka, který je docela hořký, ale působí hodně blahodárně na tělo. Pampeliška obsahuje právě hodně vitaminu C, manganu nebo draslíku a dá se přidávat právě do těch salátů. Když to s ní nějak nepřeženete, tak ani tu hořkost nějak nepocítíte. Naopak třeba brzlík, ten je hodně jemný, co se týče chuti, chutná trošku jako nať mrkve, řekla bych, nebo někdo to připisuje jakoby k petrželový nati. A dá se právě taky přidávat do těch salátů, nebo si ho můžete přidat i do špenátu, dá se používat i jako na tepelnou úpravu. Tak.
Bylinky si přimíchám do toho salátku. Tak, žampiony máme opražený. Přihřejem si ještě omeletu. Co jsem ještě zapomněla zmínit? Třeba u toho brzlíku, kdo by nevěděl, na co je všechno dobrý, tak obsahuje až dvakrát víc vitaminu C než třeba takový kadeřávek. Je to opravdu super potravina. A možná bych ho mohla i jako ukázat vyloženě blíž na kameru, protože ne každý ho třeba jakoby v přírodě dokáže najít. A teďka jakoby je ještě hodně docela mladý, takže má ty listy trochu stažený. Ale časem jakoby se narovná, ty listy třeba můžou mít fakt jako až velikost dlaně. Ale je to v podstatě plevel, většina zahradníků ho vykopává ze zahrádek a nesnáší ho. Ale nikdo z nich většinou neví, že to je blahodárná rostlina a dá se používat právě na všelicos. Takže doporučuji projít vlastní zahrádku nebo vaše okolí, protože tam pravděpodobně máte takovýhle poklady. Tak. Omeleta je ready. Super. Jak vidíte, tam spousta kopřiv. Dáme si tam teda ten salátek, který obsahuje pampeliškový listy a brzlík kozí nohu. Furt dopletu. Strašný se mnou. Šery rajčátka. Tak. A ty důležitý žampiony, který tomu dodají šťavnatost. Tak, jakmile to tam všechno máme, přidáme dressing s divokou pažitkou. Nakonec omeletu přehneme. Dobrý je takový trik, že jakmile přehnete tu omeletu, tak ještě takhle trošičku posunete do prostřed, protože jinak při krájení vám často všechno skončí na tričku, takže je dobrý si ji trochu posunout víc do prostřed. A teďka to teda jenom ozdobíme ještě na vrchu tím dressingem. No, možná, trošku se mi tam zasekla ta pažitka. Důležité je dressingem nešetřit, samozřejmě. Ještě to trochu pozdobím. Přidám nějaký pampeliškový list a rukolu. A ještě rajčátko. Super. Tak a omeletka je hotová. Ještě ji musím přiblížit teda, aby ji viděli všichni. Takhle. Je tam vidět, Kubo? Na naklon lehce. Ještě víc nakloním? Pojď klidně blíž. Tak. Vidíte všechny omeletu. Jo, tak za mě taková jako klasika. Veganská snídaně na slano, protože ne vždycky se nám chce jíst na snídaně sladký. A je to fakt rychlovka, takže se toho nebojte. Obsahuje to spoustu bílkovin a divoký bylinky vám pomůžou nastartovat jarní detox. Tak, omeletu máme hotovou. Co jsem třeba zapomněla, takže ještě na start. Nakonec to je dobrý posypat ještě tím lahutkovým droždím, protože toho není nikdy dost. A přidat tam špetku černé soli. Černá sůl se používá vlastně buď hrubá, anebo jemná. Ta jemná strašně rychle vyčuchne, takže pokud nemáte velkou spotřebu, tak doporučuji koupit spíš tu hrubozrnou. Ale pokud vlastně používáte tu černou sůl jakoby na to až finální dochucení toho jídla, tak je dobrý mít tu jemnou, aby vám to nekřoupalo mezi zubama. To je nějaký dobrovolník na ochutnávky? Nějaká oběť? Já počkám, až co to s nima udělá. Kubi, máš to tady připravený? Nevím, jestli to je vidět tady v tom rožku. Jo, počkej, mám přesně tamto.
No. Oči, já to mám sníst celý. Ne, tak můžeš ochutnat jenom. Tady máš na to už vidličku. Tak já si to vezmu tam, protože tady nejsem od vidět. Aha. Takže to mám testnout, jo? Testník. Tyjo, počkej, jak to mám? Víš, tak to potřeba něčím říznout. Tady je tak nožík ještě. Jo. Jsem zvědavá, co řekneš na tu kopřivu hlavně. Vypadá, že mu to chutná. Dobrý? Je to dobrý, super, povedlo se ti to. No jo, děkuju. Mám to odníst a klidně, ale klidně to můžeš aj dojíst, co? Jo, to je super nápad, děkuju. Tak se nechutná. Super. Tak to je fajn. Omeleta se nám povedla. No, když už jsme u těch jakože vajíček, tak můžeme určitě začít míchanýma tofíčkama, který každý z vás zná, každý je dělá trochu jinak. A každý z nás veganů má nějakou tajnou ingredienci, kterou do míchaných tofíček přidává. Mojí tajnou ingrediencí jsou kvasnice. A ne ty sušený, jak už jsem zmiňovala, ale klasický kvasnice, který obsahují hodně vitaminu B, což teda i to lahutkový droždí obsahuje hodně vitaminu B. Ale dodává to tomu takovou, jak to říct, živočišnou chuť prostě. Tož, jako první si hodíme na pánvičku cibulku. Máme tady připravený asi 50 gramů cibule, což odpovídá jedné malé cibulce, asi takovýhle. Potřeba je rozsekat na menší kousky, aby se nám pěkně opekly do křupava. Takže zase jako první si pořádně rozpálit pánvičku, aby se nám cibulka pěkně zatáhla. Vlastně Verča z KPZ-ka dneska zmiňovala, že do tofíček hrozně ráda přidává i žampiony. Takže tam hned nějaký přidáme. Hodíme je k té cibulce, ať spolu chytnou chuť. Ne každý má houby rád, takže je lepší vždycky se všech zeptat, než jim uděláte veganskou snídaní s houbama, jestli mají rádi houby. Ale tofíčka většinou chutnaly všem, co jsem takhle dávala ochutnat. No, nejdůležitější součástí míchaných tofíček je tofu. Což je jasný, jo. Ale je potřeba to zmínit. Protože se dají dělat míchaný tofíčka i z jiných věcí, jako třeba z té červené čočky. Já používám nejradši dva druhy tofu, který míchám půl na půl. A je to takový hodně jemný tofu, skoro jako silken. A potom měkčí tofu, například třeba od Lunteru, co je, jakoby vím, že je jako měkčí. A nebo i to sanfuďácký, takový to běžný, co koupíte v obchoďáku. A většinou používám to bílý, protože ho pak právě dochucuju tou černou solí a tím lahutkovým drožím. Takže není potřeba, aby měl nějakou specifickou chuť. Takže než se nám tady opeče cibulka, která se mi trošku připaluje, tak tam přidám trochu tuku. Tak si rozmačkám tofu vidličkou. Dobrý? To mě naučila moje kamarádka Migi, která mě naučila mimo jiné i strašně dobrou slaninu z rýžového papíru. To, kdybych měla víc času, tak vám dneska ukážu i slaninu z rýžového papíru, protože ta je k tofíčku úplně nejlepší. Taková prasárna, jakoby a la anglická snídaně ještě s fazolema. To je aspoň základ snídaně, no. Takže tofu si rozmačkám vidličkou, dá se samozřejmě i rozmačkat rukama, ale
ne každému je to příjemný. Pokud ho rozmixujete v mixéru, tak nikdy nebudete mít takovou správnou tofíčkovou strukturu. Potřeba, aby tam byly občas i trochu větší kousky. Tak. Co je ještě strašně důležité vědět u toho tofu, než ho začnete takhle mačkat, tak vždycky, když ho vytáhnete z toho obalu, tak ho přemíte ještě studenou vodou, protože tofu má vždycky na sobě takový povlak, který má takovou hodně specifickou sojovou chuť. A když ho neopláchnete, tak to v tom tofu bude, teda v těch tofičkách, tak to tam bude hrozně cítit. A za mě je fakt důležitý jakoby vyvarovat se toho, aby jsme někomu zkazili pohled na tofu jenom tím, že ho neopláchneme. Taková banalita. A pak je tam ta soja hrozně jako cítit. Tak je fakt dobrý ho opláchnout tou vodou. A zbavíme se jakoby té pachuti. Tak, cibulku máme opraženou. Ještě ji necháme malička tu dusit. A zatím se ještě připravíme takovou, já tomu říkám, tekutou část na tofička, kterou ne každý používá. Za mě je to důležitý právě v tom, že to tomu dodá takovou vláčnost. Že to tofu není vlastně jenom taková sypká věc, ale zastane to tam v podstatě ten žloutek. Ale možná ještě zodpovím pár dotazů. Jo, mám pár dotazů, ale klidně mluvím. To bude ještě na dlouho. Jo, takže máme několik zajímavých dotazů. Dva tady spolu tak jako souvisí. Jak dlouho už jsi veganka a od kolika let jsi veganka? Wow. No tuším, že mi bylo 20 nebo 21, kdy jsem začala s veganstvím. A do té doby jsem jako Barbara jedla fakt všechno, protože jsem věřila svojí babičce, že bez toho nepřežiju. Ale naštěstí jsem zašla na Vegan Fest a zjistila jsem, že jíst vegansky opravdu není nic těžkého a že to dokáže i takový nýmant, jako jsem já, který si do té doby dělala jenom těstoviny s kečupem. Takže od té doby jsem tak nějak prozřela i to, co se týče vaření a je to už 8 nebo 9 let, co jsem vegan. Tak ten Vegan Fest nás samozřejmě těší. Máme další zajímavé. Vlastně 9 let už to je, no. Co si tady se nás někdo ptá, co si může dát v klasické české hospodě k jídlu? Hranolky. A zeleninový salát. Bez Balkánu. No, zeleninový salát bez sýru, ale tím jsme asi skončili, no. Pak jako když to bude něco navíc, tak už to nebude běžná česká hospoda. Jako stále více a více jako se i běžné restaurace přizpůsobují, ale jako úplně veganská nabídka moc v běžných hospodách není. A tak hranolky s kečupem, nebo případně ještě někde grilovaná zelenina, no. A to je asi vše, no. Je to smutné, no. Bohužel i do takových věcí, jako jsou zeleninový polívky, přidávají hovězí bujon, takže to nedoporučuji. Je možná dobré říct, že běžným zeleninovým polívkám v obyčejných hospodách asi obecně není moc dobré jako důvěřovat. No. Pravda. Vývar spoustě lidem ani, ne že by vám třeba chtěli zatajit tu informace, ale ním to jako nedojde, že tam je prostě něco jako z masa jenom proto, že je tam trocha vývaru. No. Tak máme další dotaz. Jak často jíš průmyslová masa z obchodu? Takové ty jako náhražky. No ono v podstatě jako průmyslová věc je i to tofu, jo. Nebo když už jsme u to, tak... Ale bylo tam vyloženě napsané jako průmyslová že masa. Asi jako kdyby umělé veganské náhražky Mas. Tak dvakrát, třikrát týdně asi. Jako docela se tím mláduju, no, musím říct. Jako často nemám tolik času na to, abych si připravila všechno, co bych chtěla. Takže je to taková jako rychlá varianta toho, jak si připravit třeba večeři nebo... Lepší samozřejmě se tomu vyvarovat. Jo, a pak často. Tady máme ještě jeden dotaz. Pro zatím, kde nejčastěji nakupuješ? Jestli spíš zde markety? Já se přiznám, že za stolik nenakupuju, protože většinu ingrediencí jakoby beru velkoobchodně, jakoby přes restauraci, takže těžko říct, no. Jakože když už jdu si koupit zeleninu,
tak samozřejmě radši volím třeba zelený trh, který už teďka momentálně je otevřený, což doporučuji všem navštívit, kde podle rukou poznáte člověka, který si skutečně tu zeleninu sám vypěstoval. A ta zelenina pak má samozřejmě úplně jinou chuť, neobsahuje všechny ty průmyslové chemikálie, které se teďka sypou, bohužel i na papriku a podobné věci. Takže to záleží, no. Jo, tak díky za zodpovězení a uvidíme, jaké budou další dotazy. Super. Tak cibuli máme upraženou, přidáme tu moji tajnou ingredienci, což je teda čerstvý droždí. Přidávám tam pouze 5 gramů toho droždí, je to v podstatě jako špetka. Je potřeba ho tam pořádně rozdrobit a na mírném plameni nebo na míň stupních ho rozpustit. Takže teď počkáme chvilinku. Se nám rozpustí. Co můžeme do míchaných tofiček přidat, je určitě čerstvý tymián. Teďka už začíná venku rašit a má podobně jako všechny jarní bylinky hodně detoxikační účinky, pomáhá na dýchací cesty a je dobrý třeba jako protizánětlivá věc, třeba pomáhá právě i tím na zažívání a střeva. A dodává vlastně tomu jídlu hodně, hodně specifickou chuť. Skvěle se hodí právě k těm žampionům, což je super, že jsem dneska dostala tip, že se dají přidávat i do těchto fíček, protože se to spolu úplně báječně hodí. Zároveň právě pomáhá lepšímu střebání těch hub, které jsou trochu těžší na zažívání. Tymián má sám o sobě docela tuhý stonky, takže je lepší si ho vždycky chytnout a stáhnout z něj ty jemné lístečky. On je teďka hodně ještě čerstvý, takže i ten stonek je hodně měkoučkej, ale když ho budete mít starší třeba až v průběhu léta, tak je fakt důležitý se zbavit těch stonků, protože to vám potom neudělá úplně dobrý efekt v tom jídle a mohl by se s tím někdo vyloženě jako ublížit. Droždí už se nám rozpustilo. Přidáme si tam teda nasekaný ten rozmarín, tymián. Lehce ho opražíme ještě společně s tou cibulkou. On se nám pěkně rozvoní. A přidáme to rozmačkaný tofu. Teď se teda vrhneme na tu tekutou část na tofu, takzvaný žloutek, do kterého si teda přidáme špetku kurkumy, asi tak 1 gram, ale jakoby odhadem je to fakt necelá zarovnaná čajová lžička. Pak si přidáme lahutkový droždí, samozřejmě. Toho tam mám asi 5 gramů, což je v podstatě polívková lžíce a 1 vrchovatá čajová lžička škrobu, což jsou asi 3 gramy. Já si to dávám do zavařovačky, abych si to právě mohla výborně promíchat a nezůstaly mi tam žádný hrudky. To mě naučila babička. To je dobrý i na zahušťování, třeba když zahušťujete polívky nebo omáčky, tak než se s tím nějak složitě míchat ve skleničce, tak takhle je to zaručený, že vám to neudělá žádný hrudky.
Určitě, jestli máte nějaký svoje tipy, třeba čím ozvlášťujete to fíčka, tak hoďte do komentářů, budu ráda, když se dozvím něco novýho. Vy třeba ty žampiony dneska, co jsme tam přidali a který tam normálně nedávám. Tak. Teď jsme to teda zalili tou tekutou částí. Ještě počkáme, trochu to s tím povaříme. Dotazy od našich diváků. Jestli ti chybí nějaké jídlo na veganství? Je to třeba zrovna asi ten žloutek, no. Který vím, že se dá udělat třeba z dýně, ale nikdy to není taková kremová ta konzistence. No, tu chuť to vyloženě jako nenapodobně. No a pak, jaký je tvůj názor na veganství a děti? A jestli bys případně svoje děti vedla už od malek veganství? To je dobrá otázka, no. Já bych jako ráda, aby samozřejmě moje děti se stravovaly vegansky, ale nemůžu je jako vyloženě nutit do toho, takže samozřejmě bych jim doma jako nedávala to maso nebo ty vajíčka. Ale pokud by třeba u babičky to jako ochutnali, tak bych ji za to vyloženě jako asi nesprdla, nebo tak, jakože kdyby oni sami neměli ten zájem se stravovat vegansky, tak bych je do toho nenutila. Prostě hned, když se rozhodnou sami, že to tak nechtějí, tak je nikdo do ničeho nebude nutit, že? Přesně tak. Je tam možnost svobodné volby. Jo, tak děkuji. A krásně to voní. Děkuji. Tak. Blížíme se do finále. To nejdůležitější, co jsme tam zapomněli ještě dát, je černá sůl. Doporučuju zase tu jemnou, aby nám nekřoupala mezi zubama. V tom tofu, který ho vlastně ne... Jak se tomu dává? Nepovařujeme ho tak dlouho, je to v podstatě jakoby otázka pár minut, tak je lepší fakt dávat tu jemnou černou sůl, protože se nám tam ta hrubozrna nerozpustí. Tak teď už to jenom promíchám s tou černou sojí. A de facto bych mohla servírovat. Vlastně míchaný tofička se dá jíst jakoby běžně jenom s pečivem. A já bych vám ještě ráda ukázala takovou věc, která je vlastně kombinací omelety z červený čočky a míchaných tofiček v podstatě. Nebo jak to říct. No, každý to zná jako bez dob, kdy třeba nebyl vegan, nebo o tom určitě minimálně slyšel. Říká se tomu chleba ve vajíčku, kdy použijeme to těstičko z omelety z červený čočky. Namočíme do něj vlastně chleba, který je lepší, když je trochu starší, právě protože nebude až moc měkký. A potom ho osmažíme na pánvi. Takže si rozpálíme olej. Těstičko je lepší si dát do nějaký plytčí nádoby. A teďka vlastně jenom ponoříme do toho těstička ten chlebík. Jakmile máme rozpálený olej, tak si ho hodíme na pánev. Pěkně se nám to tady smaží. V tom omeletovém těstičku je super smažit i jiné věci. Teda doporučuju třeba bezový květy nebo květy medvědího česneku. Jsou úplně perfektní, když je obalíte právě tady v tom těstičku z červený čočky. Nejenom, že tomu dodáte právě tu výživovou hodnotu, ale chuťově je to hodně zajímavý. Jednou jsem zkoušela i cuketový květy smažit takhle v těstě.
Ne teda z červený čočky, ale věřím, že by to fungovalo stejně. A to bylo taky moc dobrý. Člověk se někdy připadá trochu zvrhle, když jí ty květy, ale chuťově je to hodně zajímavý zážitek. Tak, já tam teda přihodím trochu opíct i ten klasický chleba. A teď musíme jenom chvilinku vydržet. Jeden divák se ptal, jestli když si koupí hrubozrnnou sůl, tak jestli to nestačí pouze doma rozemlít. Jestli máte dobrý mixer, tak určitě jo. Pak další. Na co si nejvíce dávat pozor ohledně jako živin, když se rozhodnu pro veganství? Tak vápník to už je takový mýtus. To ví každý, že vápníku je všude hodně. Například třeba i ty kopřivy jsou strašně bohatý na vápník. Na co si dávat pozor? Asi nejvíc právě třeba to omega-3, který obsahují hodně ty lněný semínka, nebo zinek z dýňových semínek a potom ta B12, kterou bohužel dneska už v přírodě skoro nenajdeme. Bohužel ani masožravci, kteří si myslí, že ji v podstatě najdou v mase, tak bez toho, aby, když by se jim nesuplementovala těm zvířatům ve velkochovech, tak by ji taky vlastně neměli. Takže na to si dát určitě pozor. Ta B12 je hodně záludná a právě má hodně jakoby spojitost i s nervovou soustavou nebo s prokrvováním. Takže jakmile vás třeba začnou brnět prsty nebo máte pocit, že jste hodně unavený nebo vám to tolik nepálí, tak rozhodně nasaďte B12, protože je nejvyšší čas. A já bych možná k té výživě ještě doplnila, že za 14 dní tady budeme mít na streamu vyloženě lékařkou, která bude řešit výživovou stránku veganství, takže pokud budete mít nějaké dotazy třeba konkrétnější ohledně výživy, tak za 14 dní na streamu se můžete ptát a dozvíte se nějaký další detaily. Super, tak si těším. To bude s Radanou, že? Jo. Tak si přihřejeme tofíčka, chleba ve vajíčku už máme. A co se na ty tofíčka určitě hodí, tak samozřejmě zase čerstvý bylinky. Nasekáme si na to trochu čerstvý pažitky. Ochutnáme si, je tam dost černý soli. Tam hodně výrazný ten tymián, to je moc dobrý. Tak. A můžeme servírovat. Zasypem čerstvou pažitkou a loutkovým droždím, tak trochu, aby se neřeklo. A přidáme chlebík. Tady už se začínají zbíhat lidi, jde vidět, že to krásně voní. Tak chleb hodím na talíř, ne na stůl. Už jdete na to? No, tak. Ochutnáme. To ochutná. Super. Mám ti to otesnout přímo tady, jo? Ochutnej, no, ať jo? Vidím reakci. Ale jsem odnesl ty vidličky, že? Ti tady ještě tady jsou. Je. Já jsem jich tam dal víc. Ještě ti tady dám trochu dressingu, kdyby jsi potřeboval si to ještě nějak zpestřit.
To bude horký, že? Ani ne, čoče. Není to tak zlý. Ochutnáme. Dobrý? Jo, ne, jo. To... No, není, je to super, no. Fakt. A tím, jak sama dělám třeba trošku jiný recept, tak je tam poznat, jako kdyby ty kvasnice, tak je to zase taková jako příjemná obměna, že je to trošku jiné. Mm-hmm. No, výborný to je. Okay. Co říkáte tak... na ten tymian v tofičkách? Já bych to ani nepoznal. Mně to chutná jako celek a to je pro mě hlavní. Super. Tak. Jo, je to dobré, no. I ten tymián je tam jako takový zajímavý. Ještě zkuste chleba ve vajíčku. To mě zajímají vaše reakce. Je moc teplý. Skvělý je třeba s hořčicí plnotučnou, ale to už tady nemám, bohužel. No, taková jako klasika. To vždycky připomíná dětství. Mm-hmm. Připomíná, když mě na to maminka kreslila jako malé obrázky z kečupu. Je hodně dobrý. Dobrý. Tak my si to vezmeme tam. Jo. A budeme koštovat, dík. Super. Tak díky za testování. Mám radost, že chutnalo. No, přemýšlím, na co se vrhneme teďka. Teďka nám zbývá teda připravit si něco sladkého, což rozhodně na žádný snídaní nesmí chybět. Připravíme si lívance z kynutýho těsta. Lívance. Lívance se dají připravovat třeba i s různýma proteinama. Já mám tady soupis ingrediencí, no nevadí. Co je důležitý? Mít strašně velkou mísu, kterou jsem si zapomněla v kuchyni. Nevím, jestli někdo najdete v kuchyni velkou mísu, nebo si tam mám zaběhnout. Dokážete někdo najít v kuchyni velkou mísu? Super. Já jsem se dneska připravila vlastně recept, který je z části z pšeniční hladký mouky a z hladký špaldový celozrnný mouky. A dávám tam někdy i polohrubou mouku, aby právě to nebylo jenom takový lepivý, ale že to má pak takovou hrubší strukturu trochu ty lívance. Někdo používá třeba i banánovou mouku, dá se použít pohanková. Dá se použít třeba různé ty proteiny, třeba dýňový protein je tam moc dobrý. A dá se tam použít i jakoby třeba víc koření. Já mám ráda lívance, když jsou jenom tak čistý. Takže jak jsem zmínila, máme tady 200 gramů hladké mouky, k tomu 100 gramů špaldové. Všechno je důležité vlastně přesít přes síto, jinak to nebude nikdy nadýchaný. A budete tam mít hrudky v tom těstě. Takže to je hodně důležitý. Pak se tam přidává cukr voučka. Můžete použít i cukr moučku ze třtinového cukru nebo jemný kokosový cukr. Důležitý je, aby ten cukr byl jemně rozemletý, takže pokud máte doma jenom hrubší, můžete ho hodit právě, jak zmiňoval předtím pán, do mixéru a uděláte se z něho v podstatě moučkový. Prosím, Peťo. Děkuju, perfektní spolupráce. A to jsem si myslela, že jsem na nic nezapomněla dneska. Tak, jakmile teda máme všechny ingredience suché, nasypeme si je do mísy, přidáme špetku soli, aby jsme právě zvýraznili tu chuť těch lívanců a v podstatě si uděláme důlek do těsta. A rozdrobíme tam droždí. Ještě předtím si dáme ohřívat mlíko. Trošku. Důležité je, aby to mlíko nebylo příliš horký, aby se nám kvasnice nezabily. Ale zároveň nesmí být studený, jinak se kvasnice nezaktivují a těsto nám nenakyne. Takže si to dám na jemný plamen v uvozovkách, protože mám indukci. A nejlíp poznáme tu teplotu, vlastně když tam ponoříme prst. Jo? Zároveň, když do toho nechcete šahat vyloženě do toho mlíka, protože čekáte návštěvu, ne každý to má rád,
Tak samozřejmě si to dáte na lžičku a pak si to prstem třeba vyzkoušíte, jestli ta teplota je tak akorát. Rozdrobíme si teda droždí. Pokud třeba máme špatné zkušenosti s tím kynutím, je dobrý přidat ještě trošku cukru jakoby hrubýho nahoru na ty kvasnice, pak máme jistotu, že nám to vždycky vykyne. Já na to mám takový trik, protože už se mi párkrát stalo, že jsem se dělala s tývancema, ale nic z nich nebylo. Tak si je dávám vlastně do horký lázně, kdy zase platí úplně stejné pravidlo, jak s tím mlíkem, že ta voda nesmí být příliš horká, kterou si vlastně ohřejeme, dáme si ji do mísy a to těsto vlastně potom s tou jednou mísou ponoříme do té druhé s tou horkou vodou. Já vám to v podstatě můžu ukázat i na těstě, který jsem si připravila už předtím. Těsto totiž kyne asi tak minimálně hodinu. A než abych tady vás zdržovala tím, že se budeme dívat na těsto, jak kyne, tak jsem si ho připravila dopředu. Kvasnice vlastně, jakmile vzejdou, tak se na nich vytvoří taková pěna nebo takový bublinky. Já vám to asi ukážu blíž. Takhle vlastně vypadá jakoby nakynutý kvasnice. Tak? Super. To asi špatně vidět, no. No, těsto nevypadá nějak vábně. Ale důležitý je, že je skvěle chutná. Takže si ho promícháme pěkně. Vodní lázeň si dám bokem. Další dotaz od našich diváků, který se ptal vlastně na to, když tam přidáme protein do těch lívanců nebo palačinek, tak jestli to nezmění nějak konzistenci toho finálního těsta těch lívanců nebo palačinek. Uh-huh. Určitě se musí jakoby nahradit část té mouky tím proteinem. Nesmíte jakoby přidat jakoby ten protein navíc, pak byste museli ještě jakoby dodat víc té tekutiny, abyste to neměli moc tuhý. Ale může to mít jakoby jinou strukturu, může to být hrubší. Ale jako zvětšený to víceméně imituje tu mouku, no, ale jako lehce rozdíl by tam mohlo. Mm-hmm. Jako záleží, když tam přidáte asi jako jednu čajovou lžičku, tak to na té struktuře nic moc nezmění. Tak díky. Tak důležité je si těsto pořádně rozmíchat, ať tam nemáme hrudky. Tady v tom mém receptu je poměrně hodně těch kvasnic, takže kdybyste chtěli mít jistotu, že těsto nebudete mít tolik hrudkaté, nebo nebudete mít hrudkaté, tak si ho můžete rozmíchat ještě před tím kynutím a budete mít jistotu, že těsto budete mít krásně hladký. Super. Tak, mlíko už mám ohřátý, tak akorát. No, tady mám trochu kalamitu. Můžu poprosit papírový ubrousky. Super. Tak, dám si ho do horký lázně. A přikryju utěrkou, to je taky zásadní. Děkuju moc. Jo, super. Jestli už je nepotřebujete? Kynutý těsto, jak je známo, nesnáší průvan. Takže je strašně důležité ho mít v místnosti, kde nemáte otevřený okna a zároveň ho mít přikrytý tou utěrkou, protože jinak se vám může stát, že ty kvasnice nevzejdou. Tak, jakmile máme těsto nachystané, tak se rozehřejeme pánvičku. Skvělá je tady ta lívancová dělená, vlastně už se žlábkama, ale dá se to připravit i na klasický pánvi, což budeme muset použít, jelikož tady ta nefunguje na indukci. To se taky často stává v dnešním moderním světě, že některé věci na moderní technice bohužel nefungují. Takže si ukážeme, jak to funguje na pánvi bez žlábků. Zásadní je opět to rozehřát pánvičku
tak aby se nám těsto krásně zatáhlo, pokud ho tam dáme moc brzo, tak se nám může stát, že se nám lívance roztrhají. Mezitím si můžeme připravit tofu tvaroh, který já často používám s borůvkama nebo s černým rybízem, dodává to potom takovou fialovou barvu, ale jelikož se teďka blíží sezóna jahod, tak jsem se rozhodla, že to udělám takový víc jarní a přidáme tam jahody. Takže na tofu tvaroh teda potřebujeme samozřejmě zase tofu. Já nejradši používám to extra měkký, který je hodně podobný tomu silken. Důležitý je ho teda samozřejmě zase opláchnout pod vodou, aby to nemělo tu pachuť, kterou nechcem. Přidáme tam čerstvé jahody. Máme asi tak 120 těch čerstvých jahod. Gramů, jsem zapomněla říct. Pak tam samozřejmě přijde cukr. Na každém z vás, jaký cukr máte nejradši. Špetku soli, která nám zvýrazní tu chuť. A nakonec přidáme ještě citronovou šťávu, která udělá tu tvarohovou chuť. Tak. No a teďka už to jenom rozmixujeme. Jednodušší tofu tvaroh už být ani nemůže. Takže tady budu zase vrčet. Mám chvilinku. Super. Tak. Tvaroh máme ready. Ještě ho mixnu jednou, aby nebyl tak hrubý, a pak vám ho ukážu na kameru. Má skvělou růžovou barvu. Ale mezi tím si hodím ještě na pánev lívance, ať už se nám smažejí. U lívanců platí, že je lepší dát víc tuku, aby byly víc křupavý. Není to jak u palačinek, který by se třeba roztrhali, když byste tam dali toho tuku jako moc. Zase to teda malička to rozetřem. Super. Tak. A jakmile je teda olej rozpálený, tak na něj kapnem maličkatou nabíračku těsta na lívance. Počítejte s tím, že jakmile to teda vyklopíte na tu pánev, tak se to pak ještě trochu roztáhne. Je lepší tam nechat větší rozestup, jinak se vám spojí v jeden velký lívanec. A první už můžeme otáčet. U těch lívanců je taky důležité nezačít je otáčet moc brzo, jakmile se vám tam začnou dělat ty bublinky, úplně stejně jako u té omelety, tak potom už vlastně můžete otáčet. Nevím, jestli je to dobře vidět, tady na tom je to krásně patrný. Zpočátku to mám většinou rozpálený víc a pak si to stáhnu, aby se mě to pořádně propeklo a těsto nebylo uvnitř syrový. Tak, ještě si mixnu trochu ten tvaroh. Paráda. Tady vám jdu teda blíž ukázat, abyste viděli, jakou má krásně jahodovou barvu. Kuba potvrzuje. Tak super. Vypadej. Ještě chvilinku chcou. Takže zatím si nakrájím jahody a banán, kterým budu zdobit lívance.
Pokud nemáte rádi kvasnice, dají se lívance samozřejmě připravovat i s kypřícím práškem. Ne každému vyhovuje ta chuť. A za mě ale nikdy nejsou tak fluffy. Nebo nadýchaný. To si dám bokem. Paráda. Tak lívance už máme. A dáme si je teda na talíř, který už nemám. Já mám tam od jednoho diváka další dotaz, jestli je veganské jídlo drahé? Veganské jídlo nemusí být vůbec drahé, ale může být samozřejmě i dražší než to obvyklý. Záleží právě, jestli se člověk stravuje těma polotovarama, který koupí v obchodě. Nebo jestli používá takové ty základní suroviny, jako jsou luštěniny, čočka, fazole, které jsou hodně levné, a nebo právě brokolici, květák, a nebo jestli sáhne po těch náhražkách, jako jsou ty veganský masa. No, je to pak víceméně jako spíš na každém, jak se rozhodne, jestli chce jít spíš tou dražší nebo levnější cestou z těch obyčejných přirozených potravin. No, lívanečky vypadají nádherně. Jsem zvědavá, jaký je tam rozdíl, jelikož sama je většinou dělám spíš jenom s kypřícím práškem, protože když se rozhodnu, tak chci, aby to bylo hned. A na to, že mě budou kynout čekat, jako nebudu. Aha, vidíš, to mě nikdy napadlo, že vlastně je to rychlejší, no. Tak... No, to necháš 5 minut odstát a můžeš to hodit na pánek. Lívance prokládáme tímto futvarohem. Chce jdou potvůrka. Pokud máte rádi, můžete třeba místo toho tvarohu v uvozovkách použít jenom javorový sirup nebo jakýkoliv jiný vlastně sirup, co se týče takových těch... Jo, jasně. Hned ještě další dotaz. Jestli by ty kvasnice šly nahradit sušeným droždím? Nemám s tím zkušenost. Vím, že existují jako sušený kvasnice pekařský, které jsou vlastně zakonzervované, ale ještě jsem to nikdy neskoušela. Takže nedokážu říct, ale pravděpodobně to bude fungovat. Já si taky myslím, že stejně, ale jako v praxi jsem taky použila jenom běžný. Jinak se sušeným droždím žádné zkušenosti nemám. No tady to vypadá už nádherně. Tak ozdobíme ještě teda jahodama. Přidáme banán. A ještě jsem vám našla fialky a 7 krásky, které nejsou jenom na ozdobu, jak by se mohlo zdát. Moc lidí většinou v kuchyni nepoužívá, ocení je nejvíc děti. Ale musím říct, že jsem sama nevěděla, že jsou to hodně blahodárné bylinky, které se používaly už od nepaměti v kuchyni našich babiček. Například taková 7 kráska je výborná, teďka tady mám tahák, trochu se přiznám, výborná na vlasy a nehty, pomáhá právě třeba při exémech, je dobrá na správnou funkci právě střev a pomáhá samozřejmě také při tom jarním detoxu. Má spoustu esenciálních olejů, který působí blahodárně právě na střeva. A pak taková fialka, ta pomáhá spíš na horní cesty dýchací a dají se z ní dělat i různé syrupy, nebo se právě používá jako čerstva na ozdobu těch jídel. Teď jsem se do toho trochu zamotala. A často používám na ozdobu sladkých věcí třeba jahodníkové listy, ze kterých většina lidí dělá třeba jenom čaj. A v tomhle jarním období, kdy máta teprve začíná pučet a mám tady jenom takový úplně 5 lístečky, tak je skvělá právě na ozdobu, aby jsme si to jídlo trochu zpestřili a neměli ho tak fádní.
po tom zimním období, kdy jsme byli zvyklí jíst jenom dvoubarevné věci, tak je super najíst se taky trochu i očima a dát si potom takovou pestrobarevnou nálož plnou vitaminů a zdraví prospěšných látek. Takže to je asi zakončení mýho dnešního vaření. Určitě by bylo fajn, kdybyste to ochutnali, děcka, a nejenom na to koukali. Doufám, že to pro vás bylo přínosné, že si tady ty jednoduché recepty doma připravíte taky, že to ukážete i vašim rodičům, babičkám a strejčkům, který si pořád myslí, že jíme jenom salát a že veganská kuchyně je strašně hodná.